tak buď. Ale natáčím. Čus lidi, vítám vás Dominik Benedikt se Škorpionem 430. 423. A 423. bude to z dvojí pohledu, takže je to skvělý. Jo. Tak hej, ale jestli neznáte, jak se jmenuje, tak napište Dominik Benedikt a můžete se kouknout. Ale mám docela Ale buď like nebo dislike. Ale mám trapný videa zatím. Já si mně nejde na telefon Power Direct Store. A jinak nevím, jak to udělat. Tady to Škorpion 423 má Dominiku, představte Power Direct Store. Představte si, že on je Genči. Dobrý. No, to by bylo Jdeme divný, tam kdyby byl nahoru. Genči. Tam nahoru jdeme. No. Pojď za námi. Jo, nic se nestane. Ne, já sem nechodí. Budeme ještě hlídat. Nejdi dolů. Jestli se půjdeš s námi, tak ti potřebuji potom telefon. O, strom. Tak jdi dolů. Tam jde nějaký debilní Damian. A jinak chodíme do zašedokalských hrdinů, jo? Dávám, přijímám lajky, odběry a takový a dávám autogramy. Podpisy teda. Autogramy ne, dám podpis. A tohle bude dobrý video. Fakt dobrý. Hele, pavouk. Takže jsme nahoře. Já si to zatím odpočinu. Ty krása. Ty vole. Dobrý, já nenechcem. Hlavně tady si neodpočinu. Všichni ty lidi jdu na ten kámen nade mnou a ukážu vám něco.